vážení pánové, vzácní hosté, dovolte, abych vám poděkoval za velmi milé srdečné přivítání ve velkém kongresovém sále Intercontinentalu Moskva, kde za malý okamžik bude slavnostně a oficiálně zahájen historicky 9. reprezentační ples podnikatelů z Zlínského kraje. Vám všem hezky, dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Nemůže tady chybět samozřejmě naše hostitelka, duchovní matka myšlenky podnikat právě reprezentační plesy podnikatelů, hlavní organizátorka, paní Iva Janálová. Ivo, dobrý večer, opět po roce. A já myslím, že děkuju úplně všem, kteří mi pomáhají, ale hlavně vám všem, že jste tady se mnou, že se sem vracíte na hotel Moskva a že jak si tady spolu trávíme krásné večery. Tak já doufám, že se tady všichni budete cítit dobře. Nechtěla jsem vůbec mluvit dlouho, ale nějak mi to nedalo. Krásný večer vám všem přeju. Ať se bavíte, ať tady prostě zvládneme.